Nazdár! Ahoj, my bychom vás rádi pozvali na vyhlášení hudebních cen Jerzy 10. března v areálu Depo 2015 a je to speciální ročník, protože to je 25 let Jerzy. Ty bláho, to byste neměli chytit. Ani my bychom tam zjistili. A ještě Tomáš Janák by tam neměl chytit. Tomáš Janák, Bára Poláková, spoustu skvělých hostů. Těšíme se na vás v Depu 10. března. Sledujte anketu jerzyk.cz. Já to všechno řekl, takže já už nic nemusím říkat. Takže vy jenom doražte! Čau! Čau!